Buď vítán, synovče. Jak se máš? Co tvá matka? Co tvůj bratr? Co tvá tuberkulóza? Povídej. Dej mu to. Přečti si to. Přečti mi to sám, hochu. No, čti. A umím číst. Vaše císařská milosti, jeho výsost bez brýlí obtížně, takže já si dovolím sám. Uvědomí toho, jaké místo zaujímá v říši pilný národ český, ustanovujeme, aby od 1. ledna 1910 naše mocnářství neslo nové pojmenování, totiž Rakousko, Uhersko, Česko. František Josef vlastní rukou. PS. Naučím se česky. Podepiš to. Jestli to nepodepíšeš, tak tě uškrtím. Zkus to. Tak pojď sem. Hergo, dětku, ty máš ještě sílu. To ještě nic není. Ty dávej pozor. Sičáku. Jenom tě tohle naučil. Takhle přece škrtil macháně. Nývlt. Macháně. Ty kluku. Jak dlouho dvojíčíš? Od loňska. Já už 2 roky. A co fuka? Ten si to asi odkroutí celý. Chudák. Není nikomu podobnej. Argot. Pane Zimmermann, to je kamarád. Seděli jsme spolu na dvore.